OK, takže čaute lidi, tady Rainbow, já vás vítám u tohohle videa. Předem tak se vám omlouvám za kvalitu tohohle videa, která je fakt hrozná. Jsem totiž teďka mimo dosah Wi-Fi a jo, hodně se mě to seká, zkusil jsem to aspoň nějak nahrát. Mimochodem v tomhle videu nemluvím, tady ta nahrávka, tak prostě já to nahrávám přes vlastně to, co stříhám, což je CapCut. A jo, v tomhle videu tak vlastně tady jenom hraju, myslím 2 hry. Já jsem totiž, tohle video vidíte asi pravděpodobně buď ve čtvrtek nebo ve středu. Ještě si nejsem jistý, ale přemýšlel jsem totiž nad tím, jestli mám točit to video nebo nemám, protože jak za chvilku uvidíte, tak ta Wi-Fi se mě fakt bude sekat a musel jsem to rozdělit na několik částí, tady už to prostě začalo, už se mě to seká a rovnou jsem tady skončil v téhle hře. Jo. Prostě mě tady zabila Lily. No, co bych vám tak řekl, každopádně, prostě vám chci říct tady to. Jo, nechtěl jsem vám nic říct, tohle je vlastně druhý sestříhaný video, protože tohle prostě rozděluju na části tady to video, takže to bude i tak hodně zvláštně sestříhaný, za což se vám omlouvám, ale právě přemýšlel jsem, jestli to mám vydat, nebo jestli to nemám vydat. Prostě zase jsem vás ale nechtěl jakoby ošidit o to video, no. Tak jsem si prostě řekl, že aspoň natočím tady tohle. A něco prostě z toho vzniklo, takže snad z toho něco prostě vznikne. Něco z toho vzniklo, doufám, že to na YouTube půjde. A každopádně vám přeju vlastně už za chvilku, tak už budou vlastně Vánoce. V tenhle den, co to točím, což je středa, tak je to právě za týden, co jsou Vánoce, takže vám všem přeju hezký Vánoce a jo. Takže já už vidím, že mě tady asi zase za chvilku bude končit tady ta část toho videa, takže vám to zase pak sestříhám nějak. Je to pro mě upřímně hodně těžký, jo, to takhle sestříhat, je to prostě jako takový zvláštní, ale aspoň něco prostě z toho vznikne. OK, tak tady prostě vidíte, že se mě to seká, jo, jako za to se vám fakt jako hodně omlouvám, jo. Nejradši bych byla, aby se mě to vůbec nesekalo, ale prostě fakt bohužel, jako bohužel to nejde, no. Jo. OK. OK. Prostě tohle je takový hodně random video, jo, jako bylo to předtím a jo. OK, omlouvám se, že jsem to přerušil, právě tady v průběhu toho natáčení mě došla zpráva, takže jsem to tam musel zamazat a OK, tady prostě se mě to zase seká, fakt za to se vám hrozně omlouvám, jako fakt, jako já s tím bohužel fakt nemůžu nic dělat. Chtěl jsem vám prostě tady dát aspoň něco prostě z toho videa. Tak teďka už to bude končit, takže já se musím jít přidat zase další kousek. OK, takže je tady další sestřižek a jo, já už tady k tomu vlastně nebudu ani nic tak povídat. Uvidíme, jestli se mě prostě něco bude hodit k tomu říct, takže chvilku počkám a když tak něco řeknu. Jo a jinak ano, tady ta scénka předtím bylo hodně divný, jak jsem tam prostě klikal na ty star dropy. Jenom jsem vám chtěl ukázat, že přidají nový Chaos star drop. Takže k tomu si asi povíme něco v příštím videu, až budu konečně zase doma a budu mít Wi-Fi normální. Takže jo, jinak se vám fakt ještě jednou hrozně omlouvám za tu Wi-Fi, která je fakt příšerná.
fakt se omlouvám za tu Wi-Fi, ona je fakt hrozná, já ji nesnáším, ach jo. OK, no. Prostě se mě to pořád seká. Fakt se vám za to omlouvám. Fakt bych byl rád, abyste ty videa měli aspoň v nějaké lepší kvalitě a ne tady v té. A ještě ke všemu se mě úplně moc nedařilo, takže to jen tak dodávám, jak teď vidíte třeba. A jo, tohle je vlastně konec videa, takže já se budu těšit u dalšího videa a jo, přeju vám všem hezký takový předvánoční čas a jo, takže ahoj.